což samozřejmě taky přispívá k tomu, proč se mi říká extrémní pravicová loutka Ruska a já nevím co, protože podporuji kapitalistický pravicový strany, ale zase na druhou stranu, jako mě vlastně ta nálepka toho extremisty vlastně tady v Česku z té společnosti, ze který ta přezdívka vznikla, docela lichotí, protože vlastně to akorát pro mě znamená, že nepadám do toho socialistického, liberálního zázemí, který se tady jako rozšiřuje čím dál tím víc. Cez aplikáciu sme sa spojili dnes s mladou dámou z Českej republiky. Je to Tereza Black. Dobrý deň, želám, ďakujem, že ste si na nás našli čas. Dobrý den, moc děkuji za pozvání. Tereza, ja som pred niekoľkými mesiacmi robil rozhovor aj s vašim manželom Danielom Blackom, ktorý je známy tým, že teda podstúpil tranzíciu najprv z muža na ženu a následne naspäť. On vtedy spomínal v tom rozhovore aj vás, že ste mu boli dosť veľkou oporou. Aj k týmto témam sa dostaneme, ale na úvod otázka. Pred týždňom sa u vás v Českej republike konali parlamentné voľby. Čo hovoríte na výsledky? No, výsledky byly hodně očekávaný. Vlastně už v těch předchozích volbách se vědělo, že ty příští, to znamená tyhle, co se teďka probíhaly, dopadnou jak dopadnou, teda že vyhraje ANO. Nemám s tím až tak velký problém, jako bych měla, kdyby vyhrály ty liberální strany, typu Piráti, STAN a vlastně už i Spolu začalo hodně jít tak jako doleva. Já mám teda velkou radost z toho, že se do sněmovny dostali motoristem, což samozřejmě taky přispívá k tomu, proč se mi říká extrémní pravicová loutka Ruska a já nevím co, protože podporuji kapitalistický pravicový strany, ale zase na druhou stranu, jako mě vlastně ta nálepka toho extremisty vlastně tady v Česku z té společnosti, ze který ta přezdívka vznikla, docela lichotí, protože vlastně to akorát pro mě znamená, že nepadám do toho socialistického, liberálního zázemí, který se tady jako rozšiřuje čím dál tím víc. A už jsem si zvykla na to, že mě považují za diktátora, proruského dezinformátora a tak dále. Já teda s Ruskem nemám nic společného, nikdy jsem ho nehájila, ale lepší, než být považovaný za liberála za mňa. Práve preto som sa odpichol od tých parlamentných volieb, pretože keď som si pozeral vaše projekty, o ktorých sa budeme rozprávať, tak je zrejmé, že asi nemáte ten klasický liberálny mainstreamový pohľad na svet, progresivistický, ale teda u nás na Slovensku by ste minimálne boli označovaná za konšpirátorku, dezolátku a aj prokremelskú hlasnú trúbu. Je to podobné aj v Českej republike, alebo teda ešte viac? Jo, rozhodně je to takhle. Vlastně lidem se hodně nelíbí ten můj názor, hlavně kvůli tomu, že já nejsem úplně pro, abychom posílali tolik peněz na Ukrajinu, takže tam se to hodně jako lidem příčí, protože já obecně si myslím, že Česko, Slovensko a Evropská unie by se do tohohle konfliktu neměla vlastně cpát vůbec nijak a neměla by do toho zasahovat. Ale už to mi samozřejmě jako získalo tu přezdívku ty prokremelský hlasní trouby, přesně jak jste říkal. A jinak teda v Česku jsem považovaná za diktátora, za loutkaře, protože hodně mi tady ti liberálové říkají, že vlastně já ovládám svého manžela, že jsem ho donutila, aby vlastně šel zpátky do toho svého původního pohlaví a prošel tou detranzicí, že ho nutím chodit do médií, že mu říkám, co má říkat, a říkám mu, co má dělat a tak dál. Ja mám hodne přezdívek. Áno, stručne teda zhrniem ten rozhovor s Danielom pre ľudí, ktorí to nevideli. On v nejakých 16-17 teda cítil, že niečo nie je v poriadku. Rozhodol sa pre operatívnu zmenu pohlavia, stala sa z neho teda žena, ale pocit pokoja, uspokojenia sa nedostavil, práve naopak, depresie sa ešte viac zvýšili. Čiže následne sa po niekoľkých rokoch rozhodol pre operáciu opäť, teda aby sa stal mužom, aj keď teda ten návrat už nie je 100% možný. Zoznámil sa s vami, zobrali ste sa, otvorili ste spolu kadernícky kozmetický salón, myslím, a teda vy ho všemožne podporujete, pomáhate mu. A teda robíte obidvaja aj osvetu, ktorá je určená mladým ľuďom, ktorí majú podobné problémy. Z toho rozhovoru s Danielom vtedy vyplynulo, že tá zmena pohlavia je v podstate braná ako biznis
Lekári nejak neskúmajú, nepatrajú v duši toho človeka, v čom môže byť problém, či sa mu dá pomôcť aj nejak inak, ale rovno teda sa ide na najprv hormonálnu liečbu a následne teda pod nôž, pod skalpel. Naozaj sa to ťažko počúvalo vtedy, priznám sa, keď som robil ten rozhovor, bolo to veľmi, veľmi silné. Hmm. Ako vníma česká spoločnosť tieto veci, ktoré sú u vás možno aj trošičku viac rozšírené ako na Slovensku? Mhm. No, co se týče Prahy, tak Praha je u nás taková progresivistická bublina, jo? Takže tam, když jdete po ulici, tak třeba, nevím, nás poznávají a už se jako setkáváme s těma hnusnýma zlýma výrazama, že teda my děláme něco špatně, že jim jako zasahujeme do práva na svobodu, což je něco, co nám teda lidi říkají hodně, že vlastně, když zabraňujeme nebo chceme zabránit tady těm rozhodnutím, nechat se vlastně v registru občanů přepsat na druhý pohlaví a tak dál, že je to omezování svobody, což je teda něco, s čím jako naprosto nesouhlasím. Ale když jdeme mimo tu Prahu, tak tam ten názor už je víc zase na té naší straně, jo, protože Česko jako takový pořád je poměrně hodně konzervativně najetý, s tím, že teda samozřejmě pořád tady u nás jako přebývá hrozně moc toho socialismu, jo, hlavně v těch chudších městech a tak dále. Ale co se týče názoru na tyhle ty progresivní témata, tak tam to není až tak strašně pro, jak to ta Praha prezentuje. Že hodně lidí říká, jo, Česká republika je pro, a když někdo říká proti, tak on je ta černá ovce, ten, co jde mimo. Ale pořád to v Česku takhle není. Je to vlastně jenom iluze, kterou se ta liberální strana vlastně snaží nějakým způsobem spát těm lidem s tím standardním názorem konzervativním, protože vlastně i to je způsob manipulace a nátlaku, jak toho člověka dostat k tomu liberalismu, že vlastně začneme říkat, ty jsi ten jediný, co má ten konzervativní názor, většina z nás už jsme tady liberálové, tak se přizpůsob, jinak budeš za toho zlýho. Takže ten narrativ se tady používá poměrně hodně, ale co se týče vlastně většiny Česka, tak pořád se držíme vlastně v těch konzervativních vlnách, jenom teda vláda podléhá hodně těm lobbystům a právě těm jako pro-trans a levicovým aktivistům. Mhm. Je to veľmi, veľmi podobné ako na Slovensku. Bratislava taktiež bašta liberalizmu, ale teda inde na Slovensku v mestách a v obciach to nie je také. Akurát my máme už 2 roky trochu inú vládu, ako ste mali vy doteraz. Vy ste relatívne mladý človek, naozaj nie je veľmi typické, teda najmä v Prahe, ako ste spomínali, že tam je to také úsmiaté slniečkárske, aby človek stretával veľa ľudí s takými názormi, ako máte vy. Kedy sa to u vás vytváralo, kedy sa to dotvorilo, na základe čoho ste dospeli k tomu, že tá liberálna prezentácia sveta a progresivistický pohľad na svete asi nie je úplne to práve orechové? Mm-hmm. No, vlastně mě k té konzervativní vlně navedl zprvu hodně manžel, což mi hodně lidí nevěří, protože to právě berou obráceně, že já jsem ho teda donutila jít tady tou konzervativní cestou. Ale my, než jsme se poznali, tak já jsem měla taky takový jako liberální progresivistický období, takže i kvůli tomu se dokážu vcítit vlastně do té mentality těch lidí, co v té levicové vlně tak jako plavou, protože ono vás to fakt pohltí. Ono to zní hrozně pěkně, hrozně jako barevně, svobodně, sluníčkářsky, jak jste řekl. Ale potom, když se podíváte vlastně na to, z čeho to celý plyne, to celé hnutí a kam to hlavně spěje a jaký důsledek to bude mít, pokud to opravdu převládne jako hlavní názor na světě, no hlavně v tom západu, tak si uvědomíte, že vlastně ono je to poměrně, já bych řekla, jako až ďábelský nástroj, vlastně celá ta levicová vlna, jo? Protože vlastně je to útok na rodinu, je to útok na standardní hodnoty, je to vlastně útok na jakoukoliv stabilitu ve společnosti, která tady u nás přetrvávala vlastně, dá se říct, tisíce let. Jo? Takže já jsem vlastně začala nad tím hodně uvažovat až s manželem. My jsme se poznali, když on byl ještě jako transžena, takže my jsme spolu vlastně byli jako 2 ženy, když to tak řeknu. A už tehdy, i když byl pořád ještě v tomhle stádiu, tak už tehdy on jako směřoval víc k té konzervativní straně, protože za těch pár let, co vlastně vystupoval jako žena, tak hodně ten jeho názor se změnil, protože právě se začal pídit potom, odkud to vzniklo, jak vlastně vůbec se ta levicová vlna jako rozšiřovala postupně v čase a tak dál. Takže postupně jsem jako si zjišťovala víc a víc informací a jakmile si člověk začne zjišťovat informace, tak zjistí, že to je poměrně prohnilý.
Vy máte vlastný web basedinitiative.cz, tam sa venujete najmä teda tranzíciám, ale venujete sa aj iným témam. Média a ich vplyv na spoločnosť, to ako formulujú názory a formujú názory mladých, nielen mladých ľudí. Povedzte nám o tom viac. Prečo tieto projekty vznikli a aký je ich zámer? Mhm. Určitě. My jsme ten web spustili před 2,5 rokama s tím, že tehdy se to jmenovalo Detranzice.cz a ten prvotní nápad byl vlastně rozšířit vůbec to povědomí o tom, že se ty detranzice dějí, protože vlastně v Česku hodně doktorů, ti vlastně, kteří nastavovali ty postupy, jak těma tranzicema procházet, tak oni doteďka vlastně tvrdí, že detrans lidé, ti, co prostě opustili tu svoji trans roli, že za prvý buď neexistujou, nebo jich je strašně málo, a nebo o nich vlastně nevědějí. Ani jedno z toho není pravda. A my jsme chtěli vlastně tu veřejnost trošku vlastně je dotlačit tomu, aby si vlastně zjisťovali i informace z druhé strany, jo, než jenom co jsou vlastně weby, jako je Transparent a tyhle, který do vás cpou informace typu, že tranzice jsou super, detranzice neexistují a vlastně jděte do toho, jo, změňte si pohlaví, je to paráda. No, takže jsme chtěli vlastně vytvořit nějaký protipol tady k tomu trendu a začalo to teda nejdřív takhle, že vůbec budeme informovat o tom, že detranzice existují. No a potom, jelikož se k nám začalo hlásit víc a víc detrans lidí a víc odborníků, kteří s náma souhlasili, tak jsme to rozšířili, vytvořili jsme vlastně neziskovku Based Initiative, v rámci který i lítáme přednášet do zahraničí a tak a snažíme se poukázat na to, co vůbec vede k těm tranzicím jako takovým. Takže už nejdeme jenom do hloubky ohledně těch detranzic, ale spíš se zaměřujeme už vlastně na to, jakým způsobem v lidech vůbec vzniká ta touha potom žít v nějakým jiném pohlaví, než v jakém se narodili. Z toho rozhovoru s Danilom viem, že častokrát sú tie problémy úplne iné, ako sú teda prezentované touto lobby na zmenu pohlavia, môžeme to nazvať tak. Čo tie ostatné iniciatívy, pretože už som vravel, že sa venujete aj médiám, aj vplyvu na spoločnosť, to riešite? Jo, tady tyhle ty věci, vlastně co se týče jiných témat, například, já nevím, ta Ukrajina, sociální dávky, školství, vzdělávání, tyhle ty další věci, podvody a tak to jsou věci, které zase mě vlastně vytáčejí, takže se snažím trošku na to upozorňovat, ale to už teda dělám, jak jsme řešili, odděleně od Based Initiative. A já jsem totiž vystudovala média a žurnalistiku, takže do těch médií trošku vidím, znám ten systém, pracovala jsem několik let jako novinářka, takže si myslím, že mám poměrně hodně co říct těm lidem, kteří slepě věří médiím, hlavně třeba státní televizi a tak dále. A ráda jako upozorňuji na to, jaký vlivy ovlivňují, nebo kdo ovlivňuje vlastně to, o čem se mluví, jakým způsobem se o tom mluví a vlastně i třeba když jde právě třeba i o tu Ukrajinu nebo o COVID a tak dále, tak jsem upozorňovala už tehdy hodně na to, že média vytváří problém, pak ho popularizují, pak vám řeknou, jak se k tomu problému vlastně stavět, co si o tom myslet a jak na základě toho jednat. Takže v podstatě média jsou vlastně ten hlavní tahač toho, co se reálně děje a nad čím reálně přemýšlíme. Takže snažím se vlastně hlavně lidi a i třeba lidi, co jsou starší než já, protože já mám sledující většinou, co jsou starší než já, tak se je navést vlastně k tomu, aby přemýšleli kriticky o tom, co je jim říkáno ze strany médií. Pravdepodobne v Česku je to takisto, že sú teda médiá hlavného prúdu, ktoré nepripúšťajú debatu, žiaden iný názor neexistuje, teda len to, čo prezentuje vybraná hrstka v úvodzovkách odborníkov je správne, pochybovať sa o tom nesmie. Keď má človek také videnie sveta a také názory, ako máte vy, tak isto sa stretáva s veľkou vlnou hejtu. Vy už ste spomínali, že je to dosť viditeľné napríklad v Prahe, keď idete na ulici. Čo sa týka reakcií na internete, je to veľmi zlé? Veľká vlna nenávisti na vás? Nájdu sa aj pozitívne ohlasy? Pozitivní ohlasy rozhodně jsou, je jich poměrně hodně, ale na začátku, třeba před těma pár lety, tak to bylo v podstatě jenom negativní. Ale to si vlastně nejvíc protrpěl asi manžel, kterýmu naštěstí jsou tyhle jako hejty a tak dále úplně jedno. Já jsem to prožívala trošku víc,
Ale na mě se ta vlna hejtů vlastně snesla až tak, já nevím, před rokem a půl poprvé, kdy právě jsem začala trošku víc vystupovat po boku svého manžela, tak lidi začali už vyprávět tam ty svoje konspirační teorie, že jako já jsem právě tam ten diktátor, loutkař a tak dále. No, ale ta největší vlna hejtu se rozjela vlastně, když jsem začala vydávat ten svůj pořad, kde právě mluvím o těch médiích a o ekonomice v Česku a tak dál, kde neustále mi říkají, že mám IQ na úrovni květáku, že ať se vrátím do školy, že jsem tupá blondýna a já nevím, co dál. Takže to jsou už takové jako poznámky, na které jsem si zvykla, protože na druhou stranu, když mám lidi, u kterých vidíte, že mají ve jméně transvlaječku, říkají, že jste hloupí, tak je to zase pro mě vlastně kompliment. Jo. Čo sa týka tých tranzícií, ako veľmi tento biznis prekvita v Českej republike? Pretože Daniel vravel, že tamto teda funguje dosť zaujímavo. 1-2 návštevy u lekára, vyplnia sa nejaké dotazníky, nejaké hlbšie sondovanie neexistuje. Komunita ľudí, samozrejme tých, ktorí nad niečím takýmto uvažujú, ich podporuje, tlačí do toho a o tých negatívnych stránkach sa vôbec nehovorí. Aspoň teda tak to bolo. Menia sa trošičku tieto smery, alebo stále je tá lobby neskutočne silná? Je to pořád silný, já bych řekla, že to pořád ještě nabírá na obrátkách a myslím si, že ještě nějakou dobu to tak bude, než to začne potom klesat, což zatím si netroufám předpovědět, kdy se začne společnost zase trošku zpamatovávat, ale určitě to ještě pár let nebude. Myslím, že teďka přesně vlastně 1-2 návštěvy, tohle to pořád platí. A vlastně letos v červnu byla zrušena u nás podmínka operativní změny pohlaví, aby člověk mohl získat teda nový rodný číslo, což měla vláda vyřešit nějakou alternativou, jenže na tu alternativu měli asi půl roku nebo rok, tuším, nepřišli s ničím a pak už se začali soustředit na ty nadcházející volby, co už teda teďka proběhly. Takže vlastně k žádný tý náhradě toho řešení nedošlo. Takže teďka je to vlastně na každém sexuologovi, aby rozhodl teda, jo, tak ty nemusíš operaci, ty možná bys mohl jít, jo a tak. Takže vlastně teďka je to už na každém doktorovi, co vlastně doporučí, co si uzná za tu podmínku, ale oficiálně právně už není potřeba projít tou operací. Takže hodně lidí se radovalo hledně tohle z toho. Říkali vlastně, že je to míň nehumánní a tak dále, což rozhodně to je méně nehumánní pro ty lidi, kteří jsou obětí toho translobby, jo, pro ty konkrétní trans lidi, protože nemusí samozřejmě projít až tak obrovským zohavováním, ačkoliv ty hormony taky udělají svoje. Ale problém nastává potom v tom, že si myslím, že právě bez těch operací, bez té povinnosti těch operací, je to víc a víc nehumánní vůči těm lidem, kteří jsou tím postihnutí vlastně jako vedlejší, jo, že třeba ženy teďka už nemají v podstatě žádnou ochranu. Jo, že vlastně dřív, ačkoliv to teďka bude znít opravdu strašně nehumánně, tak když jste jako žena potkala vlastně muže koupelně na záchodech, na veřejných prostě toaletách nebo převlíkárně a tak ten člověk aspoň byl vlastně zbaven té zbraně, co mohl proti vám vlastně použít, toho penisu, jo. Jenže teďka už to tak není, takže teďka už vlastně žádná ta ochrana těch žen tam vlastně není. Teďka už si prostě každý muž může chodit kamkoliv, bez operace, s operací, je to vlastně jedno. Já jsem samozřejmě na jednu stranu ráda, že tam to zohyzďování toho těla už tak moc nehraje roli, ale otevřelo to dveře vlastně těm lidem, kteří nebyli až tak úplně přesvědčení, jestli opravdu ty tranzice chtějí jít nebo ne. Najednou mají vlastně, už tam není ten strašák té operace, už tam není vlastně to ale. Teďka už je to vlastně takový volný vstup do toho opačného světa, právního minimálně. A samozřejmě já očekávám zase ještě větší a větší vzrůst počtu těch trans lidí, teďka už vlastně úředně trans lidí, kteří by do toho nešli, kdyby tam ta podmínka ty operace pořád byla. Mhm. U nás tá téma tranzícií zatiaľ nie je až tak nejak veľmi v médiách forsírovaná. Neviem, nakoľko sledujete aj situáciu na Slovensku, ale isto viete, že pred rokom a štvrť plus minus bol na nášho premiéra spáchaný atentát. Spoločnosť je neskutočne polarizovaná, ľudia sú schopní sa do krvi hádať medzi sebou.
Už bohužiaľ pribúdajú rôzne fyzické útoky, agresia. Je to podobné aj v Českej republike? Jo, rozhodně. Není to teda až tak extrémní, že by tady vyloženě třeba se zbraní někdo šel na naše politiky, ale vlastně těsně po volbách, tuším, že ještě ten den, co byly vyhlášeny výsledky, tak zaútočili na předsedu právě motoristů, protože oni jsou vlastně tou liberální částí společnosti u nás v Česku považovaný právě za ty, za ty zlý, jo, protože oni vlastně se snaží jako jít proti Green Dealu, který teda absolutně nefunguje, to je taky něco, na co se snažím poukazovat, jít proti právě tomu proudu, že budeme pomáhat Ukrajincům tak moc, že to je na úkor vlastně nás a proti tomu, že budeme podporovat vlastně tady tyhle trans tendence té společnosti a budeme jim dávat tu vstupenku, když to tak řeknu, do šaten a veřejných záchodů toho opačného pohlaví, že to takhle jako omezit. Uh-huh. No, takže oni berou hlavně konkrétně teda pana Turka za velkou hrozbu, hlavně on je opravdu velmi zkušený politik, on byl dřív europoslanec, teďka vlastně se rozhodl jít vlastně jenom na tu lokální úroveň, takže ten už to trošku schytal, ale jenom, co tak vím, tak říkal, že krev měl jenom na hodinkách a obleku. No, on je hodně odvážný, no. Áno, čo som počul, tak jeho ochrankár vraj dopadol nejak zle, ten, ktorý tam bol prítomný. Jo, vlastně on naštěstí tu ochranku měl, ačkoliv on je takovej, že on se snaží tu ochranku nemít, furt se tomu tak jako brání, že ale já si to vyřeším sám, nepotřebuju ochranku a tak dál, ale lidi už na něj trošku víc apelujou, kor teďka po tomhle tom útoku, že hele, vemte si ji, jo, stejně prostě lidi opravdu, jak říkáte, jsou polarizovaní extrémně a ty lidi, co jsou v tom levicovém hnutí, jsou víc a víc agresivní a víc zoufalí, protože posledních letech, a to hlavně na západě a v zahraničí, už je trošku vidět vlastně i z nějakých jako vládních stran ten krok proti těm jejich různým jako novelám a tak dále. Jo. Vlastně to rozvolňování toho, co je teda vlastně žena, co je muž, že to je vlastně jedno a tak dál. Tak například už třeba Švédsko nebo Británie a nějaký státy Ameriky už se proti tomu poměrně hodně jako vymezujou. A to samozřejmě tu levicovou skupinu víc a víc popuzuje. A oni čím víc jsou zoufalí, tím víc potom jsou náchylní k tomu, aby páchali tyhle ty zločiny. To je vidět i třeba vlastně na zabití Charlieho Kirka v Americe a tak dále, ačkoliv teda tam jako zatím to vypadá, že zatím nakonec nestál ten člověk, který byl z toho obviněn, ale to je zase na další povídání. Ale je vidět, že ta levicová strana už je víc vlastně odhodlaná k tomu dělat tyhle ty radikální kroky, který v podstatě dřív vlastně schazovali a kritizovali a vlastně z toho vinili ty konzervativce. Přitom, když se podíváte na výpis těch různých jako napadení a vraždách a těchto těch věcí, co se za poslední roky děje, tak dost často jsou naopak tím pachatelem lidé, co jsou v té liberální části společnosti. Áno, a to je pomerne prekvapujúce, pretože oni na začiatku vraveli, že slušnosť, tolerancia, sloboda, moja sloboda sa končí tam, kde sa začína vaša a podobne, ale teda tie ich skutky skôr vravia o tom, že to celé berú a chcú riešiť trošku inak, dosť radikálnejšie. Len aby sme upresnili, ten pán Turek, oni po, myslím, vyhlásení výsledkov volebných boli oslavovať v nejakom pražskom bare a tam sa teda odohral ten konflikt. U nás, keď stálo premiérovi Ficovi pred tým rokom a štvrť rokom a pol plus minus, tak dosť sa hovorilo o tom, že treba spoločnosť upokojiť, mal by nastať nejaké zmierenie, politici by mali používať trošičku rozvážnejšie vyjadrenia a podobne. Vydržalo to asi 3 dní, potom sa vrátilo všetko do starej koleji, iba naopak dá sa povedať, že tá verbálna agresivita v prejavoch niektorých politikov sa stupňuje stále viac a viac. Je to tak aj u vás? Jo, ale já si myslím, že to zatím ještě nedošlo k takové radikalitě jako na Slovensku, ale upřímně, jelikož pořád jsme, jak se říká, bratia a pořád jdeme dost podobným směrem, tak si myslím, že i u nás tohle z toho hodně brzo začne. Nevím teďka s tou novou vládou, jakým způsobem k tomu bude přistupovat Babiš. A vím, že teďka on bude chtít postavit vládu pravděpodobně z SPD a z motoristy, což jsou všechno takhle. Ano, nemůžeme považovat úplně za pravicovou stranu, ale zrovna SPD a motoristé jsou, u těch SPD je to zase trošku víc jako radikální, tam už opravdu
ti hrozí tím, že chtějí vystoupit z NATO, vystoupit z Evropské unie a tak dále, což opravdu by potom znamenalo rychlou záhubu Česka. Ale co se týče vlastně toho celku, jako té vlády, co teďka vypadá, že bude, tak já doufám, že se to trošku usměrní a že zase ta vláda nějakým způsobem bude podporovat spíš to, abychom se soustředili vlastně na obnovu té ekonomiky a té společnosti jako takový ty soudržnosti a že už se nebudou až tak moc omílat ty trans témata, ty liberální témata, protože čím více tomu bude vláda věnovat, tím víc nad tím budou přemýšlet i občané a tím víc potom bude docházet tady k těmhle s tím rozbrojům. Takže ono taky, když budeme tu tématiku trošku jaksi ignorovat, oficiálně v médiích, ve vládě a tak dále, tak vlastně ten fanatismus ohledně těch změn pohlaví taky trošku jako ustane a ubyde. Uh-huh. U nás zhruba 2 týždne dozadu bola schválená novela ústavy, kde sa zakotvuje napríklad to, že adopcie detí môžu prebiehať iba medzi manželmi. Sú tam samozrejme aj ďalšie pravidlá, že existujú len 2 pohlavia, riešil sa tam školský vzdelávací program a podobne. Sú podobné tendencie aj v Česku, alebo toto u vás nie sú témy? Mm-mm. Zatím je to spíš právě přesně obráceně. Teďka u nás v Česku se tyhle ty rozhodnutí na Slovensku dost demonizujou. Je to vlastně, už se tady i mluví, že jako no jasně, Slovensko, to jde jak Maďarsko někam k Rusku, jo, a to vlastně už se z celého Slovenska dělá vlastně pro kremelský stát v podstatě tady v Česku. Právě kvůli těm konzervativním rozhodnutím, které já si myslím, že jsou naprosto na místě. Ale zatím u nás v Česku tahle atmosféra ještě není. Jo. Tady prostě spíš se snaží pořád do ústavy, když už, tak ti aktivisti cpát to, že teda nárok na manželství mají úplně všichni bez ohledu na to, jaký jsou pohlaví, nárok na to mít děti taky mají všichni bez ohledu na to, jaký jsou pohlaví, v jaký kombinaci je ten pár a tak dále. Takže tady určitě tady tyhle zakotvovací definice typu muž, žena, manželství a zatím vůbec se neřeší. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Tereza, dajte kontakty pre našich divákov, kde si o vašich názoroch a o tom, čomu sa venujete, o tej vašej agende môžu prečítať viac, kde sa dá dozvedieť viac. Určitě. Můžete se podívat například na můj web terezablack.cz, terezablack.cz, na sociální sítě pod tím stejným jménem. A určitě se podívejte na Based Initiative, jak už jsme se bavili, tam přidáváme pravidelné články i o tom, jak vzdělávací instituce ovlivňují děti k tomu, aby prošly tou tranzicí a tak dále. A určitě sledujte mého manžela Daniela Black, který se tomu tématu věnuje opravdu denně a denně přidává nějaké příspěvky o tom, na co si dát pozor. Ďakujem veľmi pekne za vaše názory, za to, že ste si našli čas. Držíme palce, nech sa vám darí vo všetkých veciach, ktorým sa rozhodnete venovať a aj sa teda venujete. Pozdravujeme manžela a radi sa s vami opäť uvidíme niekedy. Či už cez aplikáciu, alebo ak budete na Slovensku, tak aj naživo v Bratislave na štúdiu. Moc děkuju a já se ráda určitě s někdy připojím. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobré. Vám taky.